70-leté výročí založení Dukly Praha oslavíme v neděli na Julisce. Těšit se můžete na fotokoutek, vojenskou kapelu, točené unitice a vstup nejen za 100 korun. Soupeřem nám od 3 hodin bude Opava. Tak pro nás to bude těžký, hlavně z důvodu, že máme na dostřel bodově a vždycky ty týmy, co postoupí z druhé ligy, tak jedou na té vlně euforie ještě z toho postupu. Ten začátek měl těžší, protože hráli na cizím stadionu i domácí zápasy, takže čekám, že se ještě bodově zvednou. Myslím, že každý zápas tady těžký, velmi těžký a myslím, že nás s Opavou nečeká nic jednoduchý. Tak, ale myslím, že musíme hledat sebe a myslím, že jsme začali hrát dobře. A máme ještě jeden motiv navíc, protože Dukla oslavuje 70 let a doufám, že vyhrajeme ten zápas, aby naši fanoušci a lidi, kteří měli Duklu, měli pěknou oslavu po zápase. V historii samostatné České ligy se Dukla s Opavou ani jednou neutkali, se soupeřem hráči nemají žádné zkušenosti. Náš hlavní trenér Roman Skuhravý ale před angažmá v Dukle působil právě v Opavě a její tým dobře zná. Určitě je to výhoda, že zná ty hráče, zná jejich styl, i když nevím, jestli se ten styl s odchodem pana Skuhravého nějak změnil, ale určitě to výhoda bude. No, trenér moc dobře ví, co oni můžou a jak hrají, takže myslím, že dobře připraví ten zápas jako každý, ale my musíme na hřišti dělat všechno pro to, aby ten zápas vyhrali. Zápas bude soubojem dvou celků ze spodní části tabulky. Jak Duklu, tak Opavu média pasují do role týmů, které budou bojovat o udržení v nejvyšší soutěži. Dukla by se výhrou nad Opavou ráda dostala z posledního místa. Myslím, že liga hodně srovnaná, takže nevím, kdo bude dole, ale my si musíme podívat jedno na sebe, a uvidíme, jakým způsobem půjdeme nahoru, protože myslím, že Dukla jako klub musí hrát první ligu a myslím, že musíme hledat na sebe a ne, co se děje dolů. Vstupenky už jsou v prodeji, pořídit si je můžete třeba přes SMS ticket. Přijďte s námi oslavit narozeniny Dukly.